Dnešní video nebude pouze o výhrách. Ahoj, já jsem Adisbák, vítám tě u dnešního videa a v dnešním videu jsem si pro tebe připravil a sestříhal video ze streamu, ve kterém jsem dal svůj první solovin. Ano, slyšíš správně, první solovin, já sola moc nehraju, po shlídnutí dnešního videa si pochopíš proč. Sola mi přijdou víc RNG, občas je to víc Need for Speed než Warzone, anebo dostaneš RPGčkem. Tohleto video jsem si pro vás sestříhal hlavně proto, abyste neviděli jenom videa, ve kterých jsem dobrý, ve kterých vyhrávám, ve kterých dávám super killy, ale i video, ve kterým prohrávám. Protože prohrávat je úplně normální. Spousta lidí mi píše třeba, ať to přestanu hrát, říkalo mi, ať přestanu streamovat. Ale pravda je taková, že pokud něco neumíš, tak se to naučíš pouze tak, že to pořád budeš dělat a nejlíp špatně, aby se poučil ze svých chyb a pak to dělal dobře. Pokud se ti tohleto video bude líbit, dej like, dej subscribe, hodně mě tím podpoříš a protože jsme dali 10 000 odběratelů, tak 2.5. v sobotu odpoledne na streamu na Twitchi jednomu z vás dám 1000 Call of Duty pointů, takže si můžete koupit nějaký skin nebo battle pass, je to na vás. V tomhletom videu chci taky poděkovat YouTube membrům, který teďko můžeš vidět na obrazovce, a Sabiši, protože je YouTube member druhé úrovně, tak vybral barvy do videa a to zelenou barvu. Děkuju Sabiši a pokud se i ty staneš YouTube memberem druhé úrovně, tak v komentářích můžeš vybrat barvy, které uvidíš v dalším videu. Takže děkuju Sabiši, zelená se hodí ke Call of Duty Modern Warfare. Nebo k Warzone, to je stejný. Ale máme tady kontrakt. UAV is bingo. Ne, já už jsem to mačkal. Loadout drop inbound. Cože? Kámo, já ho nestřílím zase, ty vole! Já ho zase nestřílím, kámo! Škoda! No! Chce skákat někde, kde bude hodně lidí. Query bude teď hodně lidí, tak pojďme query. Kde seš? Cením, ale že jel za mnou. OK. Čo, jsem se lek! Fuj! Prdá ty 7-2-5. Mě vypušuj, ne? Tam půjdem, kámo. Někam, kde bude hodně lidí, superstore, easy. Ať chcípnem radši hned, než hodinu někde chodit a pak dostat zezadu. To je blázen, to je blázen. Jde mi zbraň! OK. Ah!
Bounty target identified. Slot the bomb. Střešní tu čupič. Jo. Střešní čupič. Kde seš? Čupiči. No tak. Ale řekl jsem, že nebudu čupět a že budu hrát tak, jak chci. I přesto, že umřu. Tamhle loadout. Nepůjde tam, že ne, to je idiot. Proč to udělal, když jsi věděl, kámo, že tu jsem? Čeká na mě. Kámo, ne! Proč střílem hipfire, ty vole? Nestřílem. Čupí. Jsi. Jo, to bylo tady. Piče, tam je týpek, ty vole, zrovna. Ty hajzle, ty se shielduješ. Ale jdi do prdele. Okno, ode mnou vlevo. Jo. To je přesně ono, o čem se bavím vždycky. A teď můžu dostat ze zadu prostě. Já easy kill si nedám. Ale prostě, když je to něco těžkýho, tak to vždycky trefím. Nechápu. Já prostě musím mít všechno těžký, kámo. Všechno těžký musím mít. Hlavu za skoku dám. Ale abych dal hlavu stojícímu týpkovi, ne. Někde tu je týpek s UAVčkem. Mám 13k, mohl bych si nakoupit, ale je to risky. Je to risky, protože kdokoliv může být na střeše. Ale prostě já, když půjdu k tomu krámu, ono to je začupěný, kámo.
Musíš do zóny, bráško. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Sniper na mě kouká. Tady jsou self-revivy oblíbený, no. Nebudu lhát. Tak pojďte. Záda, no. Jasný, no, neuděláš nic, když dostaneš záda. Škoda. Jde pode mnou týpek. OK. Za mnou je týpek, myslím na to Adis. Mě pušne 100%. Dobrý. Tam není. Tam taky není. A teď už je to čupící válka. Tak teď si myslíš, že mám uzinu? Překvapení, ne! Škoda. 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 Nesmrtelný týpeček. No bude na militárku, takže tam musím zpátky. Bude tam pořád čupět ten týpek? Ale ne. Tak co, bude tam pořád čupět nebo ne? On mě jde hantit, kámo. Mě jde hantit. Na úkor Heliny, hladový týpek. First donate ever úplně v životě. Díky za streamy, jsou mega u sebe. VT2TV first donate ever mrkající smiley. Mám 39 nábů. Dostanu zprava. Tak. Tohle si půjčím. Kde byl ten sniper? Ram sedmička zlatá. Tak, někdo po mě střílí. Vezmu si shieldy. Thermal scope. Daj, x-ko, ty vole. Dohraje AX s termálem. Potřebuji zjistit, kde je ten sniper. Nebo mě odstřelí. A nemáme UAVčko chat. Co myslíte? 6-1. Ukaž se mi. Udělej chybu a vystřel po mě. Jsem RPGčko, tak jsem mrtvej chat. Co bylo ty? Tamhle je týpek u hangáru. Nebo je víc týpku.
Tamhle Helena. Jo, jo, jo. Ten má hrozně postavenou. Teď si dá shieldy. Může jít zadem, že jo? Může to obejít zadem? Takže to nebudeme riskovat. Jo, jo, jo. Jsem to věděl, že tam budeš. Nemá dobře postavenou tu RAM 7, hrozně to kope. Na AX-ko si nikdy nedávejte termál, je to pomalejší? O několik frameů? A musíte nadmířovat, vidíte, jak jsem musel nadmířit? Jo, musel jsem nadmířit hodně. Takže z AX, na AX-ko si nikdy nedávejte termál, jenom na HDR-ko, pokud chcete hrát termál. Já termál moc nehraju teda, že tamhle vidíš, kolik je to metrů? 500 metrů. Takže kdybych chtěl někoho sundat, tak musím nadmířovat hodně. Počkám na zónu chat, jo? Nemá smysl chodit pryč. Máme 7 kilů. I'll drive. Nemáme nic, máme nevýhodnou pozici, všichni na nás vidí. Proč? Protože to auto nevidět. Já nemůžu být u auta. No. To je přesně ono. Target mark, send it. On jede za mnou! Děláš si prdel! To je von, kámo! To je píčo! On si ten loadout vezme znova a bouchne, kámo! No a teď mě prozradil, že jo? Ten týpek, který mu jsem vzal loadout, jak mě viděl, kámo? On asi věděl, kam zhruba pojedu, no. No bože! Tady musí být naštvaný. Chudák, jak se jmenoval, já mu pošlu snad... Já mu snad give mu stop, ty vole. Zbytečně riskuju. Co dělají? Proč všichni lítají na mě, kámo? Pozor na ty haliny, jo. Teď zmrt. Nikdy neukazuj záda. Proč všichni jezdí za mnou, kámo? Vy stream snipujete, eh? To bylo těsný. A mě někdo stream snipuje chat? Měl bych ještě vzít toho s tou čtyřkolkou? Měl něco? Ale nechce se mi tam. Máme náboje? Nemáme shieldy. Takhle si nikdy nestavte RAM 7, kluci, jo? Jaký mám teďko ne? Má grau. Ne, to je pomalejší, protože tam má Philip Hybrid Scope. UAV na zemi? UAV na zemi? Ježišmarja, děkuju, chat. Omlouvám se, to byla moje chyba. A to je přesně ono, v solech buď dostanete RPGčko, nebo vás někdo vyčupí, nebo vás někdo přejede, anebo vás, na vás někdo hodí helinu, nebo vás rozmixuje. Rozmixuje. Heading this way. Losing ground.
To byl hit za mě. Need recon on my position. UAV entering the AO. Heading this way. Need a drive. Never mind. Moving out. Oni musí jít za mnou, typci. I'm moving. Já vím, že na okraji takhle je to na hovnočet, že prostě mi budete nadávat, že jsem čupič. Ale já zatím nemám důvod chodit pryč. Nemám důvod. Ještě jeden týpek mi musí jít. Nemůžu se ho vylutit, možná měl lepší snipu. Za mnou můžou být týpci, můžu hrozně dostat. Jo, to je ten čupič. Nahoře ten čupič, takže ten o mě furt zřejmě neví. Musím jít. Čím dřív budu v zóně, tím líp pro mě, ale budu hodně tady vidět, jsem hodně na úpnu. On nemůže jít horem, protože tam je konec. Můžu dostat záda, ale on má M-ku a možná ještě něco jiného. Jsem hrozně open chat, ale hrozně. Musíš jít, kámo. To je přesně to, proč nemám rád termály. Vidí mě? Byla moje chyba. Má zónu. Koukám pravou stranu. Ne, za jakým kamenem byl. Jo, tady zatím. Jednu chybu udělej, kámo. To, dvě vole. Ty kokos, já s tím termálem vůbec neumím. Ale vůbec. Týpek. Je prostě lepší. Já se prostě netrefím. Kurva. Tamhle je týpek. Já se prostě netrefím. Si snad ani nezasloužím vyhrát, kámo. Jo no. RPGčko. Alright. Jsi mrtvej nebo ne? Ty vole, nepoužívejte ten termál, prosím. To je taková píčovina. Bude spodem. Jsem si nezasloužil vyhrát, ale prostě... Sola, musíš se adaptovat. A nepoužívejte termál, děkuji. Mohl mě zabít ten týpek? Mohl mě zabít. Deset minut jsem tu nebyl, pořád kopec. Jako já jsem neměl proč chodit pryč. Já jsem neměl proč chodit pryč, já jsem měl pořád dobrou pozici, no. Já vím, že to může být jako čupění bráno. Já doufám, že se ti dnešní video líbilo, pokud ano, napiš mi komentář, co si o tom myslíš, pokud máš nebo nemáš rád Sola. Taky pro tebe chystám další content z Call of Duty Modern Warfare, takže můžeš kliknout na tlačítko odběru, pokud jsi ještě nerozhodl. A uvidíme se každý den na Twitchi, ráno v 9 zapínám stream, takže se uvidíme i zítra. Můžeš si spolu zahrát a můžeš se něco i přiučit, dneska vás tam bylo 400, takže děkuju. Měj se hezky, děkuju, že jsi dokoukal tohleto video až do konce. Ahoj.